Lidový obyčej zvaný smrtnica je od nepaměti součástí života v Josefově. Připadá na pátou z šesti postních neděl, takzvanou smrtnou neděli. Původ tohoto rituálu, jehož prostřednictvím se lidé loučí se zimou, je hluboce předkřesťanský a jeho prvotní podobu nelze přesně určit, a proto se obřad vynášení smrti liší kraj od kraje. Kolem sedmé stáváme a jdeme o půl deváté do kostela, kde je mše za vlastně holky, které chodí v kroji. A potom máme sraz v 10. Holky si vezmou z domu nějaký kýblíky na věci, které sbírají. A dáme sraz někdy u kostela. Vycházíme směrem na Hodonínskou a projdeme celý Josefov s tím, že u každého domu zazvoníme a ptáme se, jestli nám dají nějaký ty potraviny. A když to dokončíme, tak se holky jdou převlít z domu. Jdeme na oběd, pak se zase jdeme holky převlít zase domů a jdeme vynést smrtku do potoka, tím zaženeme vlastně zimu a přivítáme jaro. Potom už jakoby je konec tady v tom chození, v tom kroji a jdeme se domů zase převlíct a jdeme na nějakou zábavu do kulturního domu. Při dopolední obchůzce nesou starší děvčata ozdobenou metlu, takzvanou smrtku, a všechny zpívají tradiční písně. Jak se ti tady dneska líbí? Hezky. Co tě nejvíc baví z toho, co jste tady dělali? Zpívání. A ráda i koleduješ, jak chodíte po těch baráčcích? Ano. Pokolikáte už se smrtnice účastníš? Já ani nevím. Hodně dlouho. A co tě na tom nejvíc baví dělat? Jak tady chodíme a nosíme tady ty věci. A co vlastně všechno sbíráte od těch lidí? Mouku, vajíčka, sůl a sádlo. Jak se ti tady dneska líbí? Hezky. Co tě nejvíc baví dělat? Zpívat. A už jsi se tady někdy účastnila smrtnice, nebo jsi tady dneska poprvé? Už jsem tady byla. A líbí se ti tady? Jo. Díky svědectví žen, které se smrtnice účastnily, mohla být podoba rituálu nepřetržitě zachována. Jak tedy vypadala josefovská smrtnice před lety? Ty děvčata, které už nechodili jako na smrtnici, ty už co chodili třeba v kroji, tak ty měli na starosti obléct babu. Tu babu. Oni to potom po kostele šli, že nastrojit, aby zase jako na odpoledne byla nachystaná. No a když my jsme teda pochodili jsme potem, tak u pastýřa jsme měli oběd. My jsme tam museli donést polenka, hrnky jsme si donesli, talířky a stárky smetanu. No a potom jsme se zase oblékli a šli jsme odpovědně s tou babou. A jak jsme, oni nám zase ke svačině udělali čaj babůvky a ty motánce a potom, jak jsme skončili, tak jsme se tam za tu pastůšku hráli, bar jaké hry až do večera. Když jsme ve 82. tu smrtnicu natáčela toho Česká televize Brno, tak baraj to bylo strašně náročné, došli z krajského kulturního střediska, z okresního, ze Slovácka a docent Florec, který vyučoval tam na té Masarykové univerzitě, to on vlastně dal podmět. Jedna Josefánka tam ještě studovala a on se jí ptal, oni tam ty obyčeje a ty zvyky, prostě on to tam přednášel, oni to tam učili. A on se jí ptal, že jestli tady není okolečně něco takového, nějaký zvyk. Ona říká, přímo v Josefově je tento zvyk, oni dojeli. Tak my jsme se zešli a všecko jsme jim teda tak jako řekli. A jim se to líbilo, že to dojdu natočit. A potom až tady bylo z toho krajského střediska, z okresního a toho Slovácka, oni to označili za unikát. Tak ještě v ten 82. roku nás pozvali na dětské národní slavnosti do Tvrnic. My jsme tam jeli, oni nám dali k dispozici autobus, celý autobus a my ženy takto oblečené, tři jsme tam jeli a všecko jsme tam vzali, vajíčka, všecko, tak nám pleskali, my jsme získali tenkrát první místo. Jaké jsou vaše vzpomínky na smrtnicu? To je stejné, opravdu je to stejné, teda bylo to velice pěkné, rádi jsme tam chodili,
byli jsme rádi, že někam můžeme vylézt a že jdeme na smrtnicu. To bylo pro nás cosi. V Josefově nebylo tak nic, to už je 60 roků, Aleško, ne? Co jsme my chodili. A i víc. Uchování tradice a její začlenění do běžného života bylo důvodem, proč byla Josefovská smrtnica zapsána do seznamu nemateriálních kulturních statků Jihomoravského kraje. Letošní smrtnica je ozvláštněna tím, že vlastně byla zapsána do nehmotných kulturních statků Jihomoravského kraje a požádali jsme do zápis celorepublikového seznamu nehmotného kulturního dědictví. No a samozřejmě přizvali jsme k tomuto zástupce Masarykova muzea v Hroníně, kteří vlastně tu zprávu nebo respektive ten projekt podávali s naším svolením a jsme rádi, že vlastně to bylo zapsáno do toho seznamu nehmotného kulturního dědictví Jihomoravského kraje, protože jsem přesvědčen, že si to ta naše smrtnice zaslouží, ty naše děvčata smrtničářky, protože my tu smrtnicu vnímáme jako běžnou součást našeho života v uvozovkách, dalo by se říct, nevnímáme to ani jako nějakou slávu díky tomu, že prakticky tím tady ty naše děvčata žijí od nepaměti a skutečně vnímáme to jako náš běžný standardní život, kterému dneska se říká folklor nebo dodržování zvyků a tak dál. U nás je to pochopitelně zvyk také, ale ty děvčata tím žijí a já budu jedině rád, když tím budou žít po další generace. Letošní smrtnice se také účastnili zástupci Masarykova muzea v Hodoníně, kteří projekt se svolením vedení obce podávali. Nedá mi samozřejmě, aby jsem a já nepoděkoval všem informátorkám, protože jako určitě si uvědomujete, když se připravuje takáto nominácia, tak je potřebné čo možno najviac dokladů, či už písomných, alebo potom třeba aj od tých informátorů. Takže to všechno zohrává svou úlohu, aby potom takýto statok mohl být jako zapísaný jako za nemateriálné kulturné dědictvo. Nie je to záležitost automatická a Josefovna má naozaj velké štěstí v tom, že tento zvyk je zdokumentovaný naozaj krásně. Pro obec samotnou je to určitě záležitost prestižní, je to velké ocenění toho, že vlastně místní uchovávají dlouholetou tradici, která je tady přirozenou součástí běžného života, což je poměrně ojedinělé, není to běžné, v řadě míst se obdobné tradice obnovují, teprve se lidé učí, tady se to uchovalo bez nějakého přerušení a zrovna ta kontinuita byla pravděpodobně i jedním z důvodů, proč vlastně ta nominace prošla, proč tento nemateriální statek byl takto ohodnocen. Jedinečnost uchované tradice a její nepřerušená kontinuita by také mohly přispět k tomu, aby byl smrtnici připsán status celostátního kulturního dědictví. A je to ta kontinuita vlastně jako doložená jednak nejen jako svědectvami informátorek, ale hlavně i písomnými svědectvami, jako či už v podobě kroniky městné Josefova po případě takisto svědectva z 30. rokov v archíve hodonínskom jako pozostalou z školného inspektora Rudolfa Šoupala, takže tam takisto je tento zvyk krásně zachytěný. Potom ho máme dokumentovaný prostřednictvom kamery už koncom 40. rokov, jako, čo je těž taká unikátná záležitost. A potom další dokumentácia prebehla v roku 1982, na tom sa tedy podělala Československá televízia Brno. Tento zvyk byl dokumentovaný už aj v predchádzajúcich období a to, že sa udržal dodnes a vrajím ta krásná kontinuita, bola takou výzvou pre nás, aby sme tento zvyk navrhli v rámci nemateriálneho kultúrneho dedictva a podarilo sa to. Vozíče, širujte biče, koně, zapřáhajte